Představme si takový úkol. Máme vybudovat inovativní, naprosto špičkový startup někde v Silicon Valley. Cílem je měnit svět, přicházet s převratnými myšlenkami, vychovávat budoucí lídry. Zní to skvěle, že? No, zní to jako ten klasický ideál, který všichni známe z filmů. Přesně. Ale teď přijde ten háček. Dřív, než je vůbec možné poslat jediného zaměstnance na úplně obyčejnou odbornou konferenci, aby se tam něco naučil, musíte ručně vyplnit 13 různých papírových formulářů. 13. Ano, 13. A ještě oběhet 3 razítka. Absurdní byrokratická noční můra. Ale vítejte v každodenní realitě ředitele běžné české školy. Dnes nás čeká hloubková analýza zdrojů právě na toto téma. Přesně tak. Ponoříme se pod povrch toho našeho tuzemského vzdělávacího systému. Máme tu před sebou velmi zajímavé materiály s podtitulem Vzdělané Česko, což je sumář diskuzí na téma inovace ze sociálních sítí a platform z února 2026. Co přesně tyhle materiály odhalují? Hele, ten obrovský balík dat ze sociálních sítí, z těch různých odborných fór a uzavřených skupin nám vlastně ukazuje jednu naprosto zásadní věc. Pod povrchem to neuvěřitelně vře. Jakože mezi samotnými učiteli a řediteli? No jasně, nejen mezi nimi, i mezi rodiči. Není to prostě nějaká akademická debata o tom, jaké knížky se mají nakoupit do knihovny. Jde tam o vyložený střet dvou světů. To zní docela dramaticky. Ono to dramatické trochu je. Je to starý systém, který se tak nějak hroutí pod vlastní vahou proti novému přístupu, který se snaží prorazit. A v těch textech se neustále opakuje jeden strašně specifický motiv. Takový, dospělácký povzdech. Lidé tam masivně sdílejí jednu větu. Škola nás tohle nikdy neučila, pamatujete? Aha, škola nás tohle nikdy neučila. To slýchám kolem sebe docela často, ale to asi není jen takovéto nostalgické stěžování si u piva, že ne? Vůbec ne. Z těch podkladů právě jasně vyplývá, že tahle kolektivní frustrace těch dnešních dospělých nutí lidi klást si zásadní otázky. Ptají se, jak ten systém nastavit tak, aby dnešní děti za těch 20 let neříkali úplně to samé. Protože dospělí dnes narážejí na to, že jim chybí, finanční gramotnost, schopnost řešit konflikty nebo rozpoznat dezinformace na internetu. A najednou si uvědomují, že je škola připravila na svět, který už vlastně vůbec neexistuje. Přesně tak. A to nám vlastně přímo otevírá ten první velký blok naší analýzy. Zdroje totiž ukazují na hluboký rozkol v tom, co a jak se má ve školách vůbec učit. Pojďme se na to podívat blíž. V těch materiálech se hodně skloňují dva pojmy. Na jedné straně je tlak na takzvanou explicitní výuku, což je asi to klasické přímé předávání tvrdých znalostí, že? Ano, to je to tradiční. Učitel stojí před tabulí a vykládá látku. Ale na straně druhé tam stojí obhájci takzvaného badatelství, tedy přístupu, kde se děti učí objevováním, pokusy, omyly. Jasně. A do toho navíc ještě vstupuje termín, který se v českém školství skloňuje ve všech pádech. Kompetenční učení. Na tom jsou přece postaveny rámcové vzdělávací programy, tedy ty státní osnovy. Zcela správně. A to slovo kompetence vlastně znamená, že dítě nejen něco teoreticky ví, ale umí to i v praxi reálně použít. Jenže, a to je hrozně zajímavé, v těch diskuzích zaznívá hodně hořký, někdy až cynický postřeh. Co pak? Co tam píšou? Jeden z diskutujících se tam ptá, jak chceme u dětí rozvíjet lidské a profesní kompetence, když ty samé kompetence, a teď cituji z toho příspěvku, zmizely i zpoza stolu. Zmizely i zpoza stolu, tím myslí učitele. Přesně, systém totiž po pedagozích vyžaduje, aby učili dovednosti, na které je ale ty samotné pedagogické fakulty vlastně nikdy nepřipravily. To je paradox. Zkusme si ten spor mezi tou explicitní výukou a badatelstvím trochu přiblížit nějakou metaforou, ať si to umíme představit. Co třeba vybavování skupiny dětí na nějakou náročnou horskou túru v neznámém terénu? To je docela dobrý příměr. Že jo? Ta explicitní výuka, to je jako když jim do ruky vtiskneme naprosto přesnou, detailní mapu s vyznačenou trasou, kde je každý kámen dokonale popsaný. No a badatelství je naopak situace, kdy jim dáte do ruky jen buzolu a naučíte je ten princip, jak si mají ten sever najít sami. Přesně. Tak proč se v těch diskuzích ta česká vzdělávací komunita tak strašně těžko shoduje na tom, který z těch dvou nástrojů je lepší? No, ono je to celkem logické, protože v reálném světě ani jeden z těch extrémů prostě nefunguje izolovaně. Představme si to dítě s buzolou, které ale nezná vůbec žádná specifika toho terénu.
Chybí mu ty základní faktické znalosti. Třeba o tom, že se v noci na těch horách fakt brutálně ochladí. Takové dítě tam prostě zmrzne. Jasně, má směr, ale neví, že si má vzít bundu. Přesně. Naopak dítě s tou naprosto dokonalou mapou se složí v momentě, kdy tu vyznačenou cestu zavalí spadlý strom. Najednou musí vymyslet alternativní trasu, jenže tu v mapě nakreslenou nemá. A to je problém. Proto ty zdroje tolik zdůrazňují nutnost tyhle věci kombinovat. Mapu i buzolu dohromady. Přesně tak. A skvělý příklad toho, jak to propojit, se objevuje v jednom hodně konkrétním návrhu na úpravu učiva základních škol. Odborníci tam navrhují, aby se děti už na tom prvním stupni učili rozdíl mezi 3 pojmy. Nominálním, reálným a relativním. Počkejte, nominální, reální a relativní. To zní jako látka z prvního semestru nějaké vysoké ekonomické školy. Není tohle na děti na prvním stupni přece jen trochu moc, těžké na pochopení? Hele, na první pohled to určitě zní složitě, ale ta podstata je dneska naprosto nezbytná pro přežití. Nominální hodnota je prostě to číslo, které člověk vidí někde napsané. Jakože 100 korun je prostě 100 korun. Ano, 100 korun je 100 korun. Výplata je 30 000, ale reálná hodnota vysvětluje koncept inflace a kupní síly. Ukazuje, kolik si za těch nominálních 100 korun člověk v reálu koupí rohlíků dneska ve srovnání s tím, kolik si jich koupil loni. Aha, to už zní praktičněji. A to je právě ono, pokud se dítě tohle nenaučí chápat, stává se z něj v dospělosti strašně snadný cíl, třeba pro politiky, kteří před volbami slibují plošné zvyšování nominálních platů, i když to v reálu bude znamenat jen zdražování a schudnutí. A co ten třetí pojem, to relativní? Relativní hodnota učí děti vnímat kontext. Je to o takzvaných nákladech obětované příležitosti. Těch stejných 100 korun totiž představuje pro dítě z chudé rodiny obrovskou sumu. Může si za to koupit oběd. Zatímco pro miliardáře je to zaokrouhlovací chyba, kterou ani nezaznamená. To dává velký smysl. Dá se to aplikovat i na něco jiného než na peníze? Určitě. Třeba na čas. Když věnuju 2 hodiny času tomu, že scrolluju videa na telefonu, tak ta relativní cena toho rozhodnutí je, že jsem ty stejné 2 hodiny mohl věnovat učení se na kytaru nebo spánku. To už ale není jen ekonomie. To se bavíme vyloženě o kritickém myšlení. Volání po těchto tématech jasně ukazuje, jak moc té vzdělávací komunitě chybí výuka skutečné finanční a datové gramotnosti. No právě. Ale když se u toho pozastavíme, i kdybychom dětem dali tu úplně nejlepší mapu i perfektní buzolu a naučili je chápat kontext úplně všeho kolem nich, pořád tady platí jedna taková základní fyziologická pravda. Myslíte únavu? Přesně. I ten nejlépe vybavený turista na túře zkrátka selže, když je naprosto vyčerpaný, trpí třeba úzkostí a s každým krokem ho bolí nohy. Což nás přivádí k dalšímu, možná ještě hlubšímu tématu z těch únorových analýz. Nejde totiž jen o ten obsah učiva, ale o atmosféru, ve které se to učivo předává. Tady se dostáváme k tématu duševního zdraví a takzvaného well-beingu. A ty už v těch debatách rozhodně nefigurují jen jako nějaké měkké okrajové téma pro pár ezonadšenců. Z podkladu jasně vyplývá, že psychika se stala tou naprostou podstatou toho, jestli je škola schopna vůbec něco učit. O čem přesně se tam píše? Upozorňuje se tam na raketový nástup různých iniciativ, jako je třeba Týden pro well-being ve škole. Ale co je na tom úplně klíčové a co mě osobně hodně zaujalo, tento týden se nezaměřuje jen na to, aby se ulevilo žákům, cílí to velmi specificky i na učitele. To je důležité, protože vyhořelý, chronicky unavený učitel pod neustálým tlakem těžko někdy vytvoří takovéto bezpečné prostředí, ve kterém se děti nebudou bát dělat chyby, což je proto zmíněné badatelství ale naprosto nezbytné. Přesně tak. Zdroje v téhle souvislosti mimochodem zmiňují konkrétní aktivity neziskových organizací. Hodně se tam mluví například o projektu Nevypustit duši. Ano, ti dělají skvělou práci. Oni totiž neřeší až ty následky, kdy se někdo hroutí, ale soustředí se na primární prevenci. Učí ty děti a hlavně i pedagogy rozpoznat okamžik, kdy už ten tlak přesahuje nějakou únosnou mez a učí je, jak si říct o pomoc. Ale to, co mě v té analýze zarazilo ze všeho nejvíce, je jeden strašně diskutovaný příspěvek. Má název Sokryty a děti. Ano, to je silné téma. Autor tam dost bez obalu rozebírá ten devastační vliv sociálních sítí. V těch podkladech je dokonce takovéto varování, aby čtenáři zkusili odhlédnout od toho, kdo ten text původně napsal a zaměřili se čistě na ten mechanismus, který popisuje. Ano, radí odložit předsudky k autorovi. A ten mechanismus,
Ten je prostě zcela neúprosný. Školy se snaží zavádět ty moderní metody, tu badatelství, které ale nutně vyžaduje od dětí hluboké soustředění. Jenže proti nim stojí ty algoritmy sociálních sítí a ty jsou navrženy těmi úplně nejlepšími inženýry na planetě s jediným cílem ukrást pozornost toho dítěte a zaplavit jeho mozek levným dopaminem. Takže to je vyloženě nevyrovnavý boj. Naprosto. Můžeme se ptát, jak má nějaký učitel udržet pozornost třídy u komplexního problému z fyziky, když jsou ty dětské mozky nastaveny na to, že dostanou každých zhruba 15 vteřin nový, silný, vizuální a emocionální stimul. To asi nejde. Tento konflikt vytváří obrovský stres a zásadně se to podílí na tom, proč je celkové duševní zdraví mladé generace teď v takovém propadu. Zaznamenal jsem v jednom z těch hodně komentovaných vláken provokativní výrok: prý je den otevřených dveří na střední škole jen divadlo. Tady bych se ale rád zastavil a trochu do toho rýpnul. No, ptejte se. Jak jinak má běžný rodič, který prostě vybírá školu pro své dítě, poznat její skutečnou kvalitu? Přece nemůže chodit nahlížet do oken běžných hodin matematiky v úterý ráno. Oficiální prezentace, kde škola ukáže pěkné nové laboratoře, nové počítače a usměvavé učitelé, jsou často tím vůbec jediným hmatatelným nástrojem, který rodiče mají v ruce. Není trochu přehnané to nazývat divadlem a takhle to schazovat? Já vám rozumím. Ale ta kritika, kterou ty zdroje zmiňují, není namířena proti dnům otevřených dveří jako takovým, to určitě ne. Je namířena proti té iluzi, kterou se tam často školy snaží vytvářet. Zrekonstruovaná chemická laboratoř a zapnutá interaktivní tabule vypadají na letáku krásně, to ano. Ale o té skutečné kvalitě vzdělávání nám to neříká vlastně vůbec nic. Takže je to spíš varování. Přesně, ty diskuze důrazně varují rodiče, aby zkrátka neskočili na lep na blýskané fasádě. Realita školy se totiž neodehrává během jednoho slavnostního sobotního dopoledne, kdy se všichni tváří mile. Ale odehrává se právě to úterní ráno. No jasně, úterní ráno, když se třeba 2 děti ve třídě ošklivě pohádají, nebo když někdo zažívá kyberšikanu, nebo když najednou celá třída propadá panice před velkou písemkou z matematiky. Skutečná kvalita té školy se pozná podle toho, jaké tam mají mechanismy podpory. To znamená, jestli mají školního psychologa. Ano, jestli tam funguje psycholog, jak ti učitelé reálně přistupují k prevenci vyhoření a vůbec jak komunikují s těmi dětmi, když se zrovna vůbec nedaří. A tohle na nějakém dni otevřených dveří opravdu nemáte šanci poznat, leda, že byste se začali ptát na velmi specifické a často dost nepříjemné věci. Z toho ale tak nějak logicky vyplývá další otázka. Pokud se experti i samotní učitelé v tom online prostoru poměrně vzácně shodují na tom, že potřebujeme posunout výuku k tomu badatelství, k chápání kontextu a k podpoře psychiky, proč to už dávno neběží plošně ve všech českých školách? Čímž narážíme na sekci, která analyzuje ty systémové mantinely. A ta čísla, která se tam objavují, nám velmi jasně ukazují, proč se ten systém vlastně zasekává. Hned první fakt, který člověka praští do očí. Českým školám podle těch dat chybí přibližně 5 000 učitelů. 5 000, to je astronomické číslo. Je. A to číslo tvoří v podstatě absolutní strop pro jakékoliv ty inovační snahy. Systém je na mnoha místech fyzicky úplně přetížen. Představa, že se učitel, který zrovna supluje za chybějící kolegy a má ve třídě 30 dětí, každé s úplně jinými vzdělávacími potřebami, bude po večerech ještě radostně připravovat na badatelskou výuku, to je naprosto iluzorní. A k tomu ty podklady rozebírají ještě ten fenomén takzvaného mýtu superředitele, že? Ano, a chybějící pedagogové jsou vážně jen špičkou ledovce. Tady se vlastně vracíme k té naší úvodní představě o tom startupu v Silicon Valley. Zdroje totiž hojně sdílejí onen naprosto absurdní, ale v Česku zcela reálný postup. Těch 13 kroků, které jsou nutné pro schválení jedné jediné obyčejné služební cesty učitele. Je tam takový docela hořký komentář v duchu: u nás to jde takhle jednoduše, a co u vás? No, od ředitele té české školy se totiž na jedné straně očekává, že bude obrovským vizionářem, který nastaví tu moderní pedagogickou koncepci, bude motivujícím mentorem pro své učitele a takovým tím lídrem inovací. Ale v realitě tráví čas úplně jinak. V realitě tráví ten stejný ředitel 80% svého času řešením toho, že jim teče střechou, vypisováním veřejných zakázek na nákup toaletního papíru, řešením pravidel GDPR, nějakými tabulkovými platy a pochopitelně vyplňováním těch zmíněných 13 formulářů. To se pak není čemu divit, že jim chybí energie na změny.
Tento brutální byrokratický tlak prostě vede k tomu, že i ti absolutně nejtalentovanější lídři v tom školství dříve nebo později ztrácejí energii na to skutečné řízení pedagogického procesu. A zdroje navíc v téhle frustraci zmiňují i ten kontext naší celostátní politiky. Aha, politika, to je vždycky třaskavé téma. Je to tam hodně vidět, objevuje se tam dost ostrá kritika a poukazování na absolutní selhání předchozí vlády v oblasti řízení školství. My se tu samozřejmě z hlediska té analýzy textů nepřikláníme vůbec k žádné politické straně, ale musíme to zmínit. Jasně, jsme neutrální pozorovatelé toho, o čem se diskutuje. Zaznamenáváme to čistě proto, že tato hluboká frustrace z politické reprezentace tam hodně rezonuje. Učitelská komunita to vnímá jako obrovskou reálnou překážku těch změn. Politika se v těch debatách proliná vážně neustále. A to velmi často ve formě klasického českého hledání viníků. Jedním z těch vůbec nejoblíbenějších terčů úplně všech diskuzí je tradičně organizace CERMAT, která u nás připravuje jednotné přijímací zkoušky a maturity. Někdo by mohl z těch textů nabít dojmu, že CERMAT je ten hlavní důvod, proč se české školství nehýbe. Skutečně to tak v těch vypjatějších debatách často vypadá, ale ty podrobnější analytické příspěvky ze zdrojů tento narrativ trochu nabourávají. Označují totiž ten CERMAT za takového nesprávného obětního beránka. Jak to myslí? CERMAT přece diktuje formu testů. No ano, ale CERMAT to školství sám o sobě neřídí. Je to v podstatě jen takový teploměr. Měří přesně to, co mu stát nařídí měřit. Když se pak zjistí, že děti u těch přijímaček propadají, nebo že se v těch školách učí jen slepě memorovat nějaké vzorečky, lidé mají prostě tendenci nadávat na ten teploměr. Ale ten teploměr tu horečku nezpůsobil. Přesně tak. To jen to stávající nastavení vzdělávání nutí ty školy učit takzvaně jen na testy, namísto nějakého rozvoje komplexního myšlení. Takže nadávat na CERMAT vlastně odvádí pozornost od mnohem hlubších systémových vad, jako je třeba u nás extrémní decentralizace. Extrémní decentralizace, to je mimochodem krásně, až možná spíš děsivě vidět na dalším případu, který ty materiály probírají, na té kauze v obci Hnojník. Můžeme si říct, o co tam vlastně šlo a proč se to stalo v komunitě takovým symbolem? Ono je ten český systém hodně specifický tím, že zřizovatelem většiny těch základních škol jsou vlastně ty samotné, často malé obce. To v praxi znamená, že starosta a to místní zastupitelstvo mají fakt obrovskou moc nad tím, jak ta škola funguje a kdo ji vede. A ten případ v Hnojníku ukázal tu stinnou stránku této věci. Co tam ten zřizovatel udělal? Ten zřizovatel tam začal zasahovat do chodu školy způsobem, který nerespektoval pravidla a už vůbec ne nějaké pedagogické principy dobrého vzdělávání. A protože náš systém je rozdrobený mezi tisíce takhle malých obcí bez jakéhokoliv silného středního článku řízení, je pak neuvěřitelně těžké podobným excesům na té lokální úrovni nějak zabránit. Politické moci. To je dost smutný závěr, ale i přes všechny tyto mantinely, ať už je to byrokracie, nedostatek lidí, lokální politika, se v těch podkladech objevují i záblesky naděje, že ano? Ty takzvané ostrůvky inovace. Zdroje tam upozorňují například na gymnázia, jako je PORG, která letos hlásila naprosto 100% úspěšnost u těch přijímacích interview na zahraniční univerzity. Ale nejedná se jen o elitní školy, ne. Vůbec ne. Zmiňují se tam i takový technologický průkopníci na běžných státních školách. Jsou učitelé, kteří už s těmi žáky přímo v běžné výuce testují takzvanou AI education, tedy nasazení umělé inteligence přímo do toho vzdělávacího procesu. Což ale asi není jen o tom, že jim umělá inteligence vygeneruje tahák pod lavicí. No jasně, o tom to není. Je to o snaze pochopit, jak vlastně může ta AI pomoci individualizovat tu výuku pro každého jednoho studenta, aby to pro něj bylo co nejužitečnější. A tyhle ostrůvky dokazují jednu důležitou věc. Pokud se uvolní ty byrokratické brzdy a existuje tam silné vedení, inovace prostě možné jsou. Ale ten systém jako celek má asi pořád obrovskou setrvačnost. To má. Zevnitř od těch samotných přepracovaných učitelů a těch byrokracií zablokovaných ředitelů se ta změna prostě plošně neudělá. Odborníci v těch analyzovaných diskuzích si tohle velmi dobře uvědomují a obracejí svou pozornost k jediné síle, která to může reálně rozhýbat. K veřejnosti. A především k rodičům, což je krásný oslí můstek. Tlak na změnu zvenčí. U toho se v těch analýzách objevuje jeden neuvěřitelně barvitý citát. V těch debatách totiž zaznívá docela silné volání po nějaké opravdu profesionální komunikaci těch témat ve vzdělávání směrem k laické veřejnosti.
Chtějí srozumitelná data a vizualizace, protože, a pohle je doslovná citace z těch sítí, pozornost pro toto téma potřebujeme, cituji, jak prase drbání. Ano, to je velmi trefné přirovnání. Je fascinující vidět, jak se tam ti odborníci jednohlasně shodují, že bez zájmu té širší veřejnosti zkrátka tím systémem z místa nehnou. Navrhují se tam pak zcela konkrétní kroky, jak ty informace vůbec předávat. Třeba. Například je tam návrh převést 50 hlubokých, ale asi dost suchých expertních rozhovorů, těch takzvaných hovorů z kabinetu, do čtivých textů a nějakých hezkých vizuálních infografik, aby vůbec ta veřejnost dostala reálnou šanci pochopit, co se v těch školách vlastně reálně děje a o co se hraje. Tady zaznívá jedna zásadní otázka, která podle materiálu celou komunitou rezonuje. Jakou roli by v této hře o budoucnost měly hrát samotné školy? Ale pozor, myšleno dlouhodobě. Zdroje zmiňují celou řadu nejrůznějších platform, které se snaží o takzvaný playful redesign českého školství. Chtějí to téma udělat mnohem přístupnější pro lidi. Ano, odkazují tam na výstupy kulatého stolu organizací SCAF a EduIn. Řeší se tam různé vize a priority ministra školství. Mluví se tam o projektech jako EduPilot, potom o asociaci sds.cz nebo miskola.cz. Všechny tyhle snahy a platformy mají vlastně jediný společný cíl. Přetavit tu strašně složitou akademickou debatu o RVP a nějakých kompetenčních rámcích do jazyka, kterému porozumí úplně každý občan. To ale vyvolává zásadní otázku ohledně samotných rodičů. Vezmeme si naprosto typického rodiče, který se prostě večer vrátí unavený z práce domů. Logicky řeší ty okamžité problémy. Dívá se do té elektronické žákovské knížky, kontroluje úkoly, řeší, jestli si dítě zbalilo úbor na tělocvik a proč proboha dostalo zrovna dneska 5 z dějepisu. Jak přesně je vůbec možné tohoto unaveného člověka přesvědčit, aby se místo toho začal zajímat o dlouhodobé vize, o nějakou hospodářskou strategii státu v kontextu školství nebo o ty kompetenční rámce? Nejde tak trochu o utopický požadavek? No, upřímně jde o největší komunikační výzvu dneška, to je bez debat. Právě proto jsou ty zmiňované infografiky a ty atraktivní vizualizace tak strašně klíčové. Ten rodič se prostě nezačne zajímat o abstraktní pedagogické koncepty, dokud neuvidí nějakou přímou spojitost s budoucností toho svého vlastního dítěte. Jakou spojitost? Pokud se ty organizace jako EduIn naučí těm rodičům ukázat, že pouhé to memorování 50 letopočtu z dějepisu, což je vlastně ta stará mapa z našeho příměru. Že to už nestačí. Přesně, že to dává tomu dítěti na tom budoucím trhu práce naprosto nulovou výhodu oproti té umělé inteligenci. Pak se ale ten postoj změní. Když ten rodič zjistí, že ta schopnost adaptace, umění pracovat s vlastní chybou a znalost těch AI nástrojů přímo určí, jestli jeho dítě za 15 let najde nějakou smysluplnou práci a vůbec se uživí, tak garantuji, že přestane zkoumat tu 5 v žákovské knížce. Začne od té školy asi vyžadovat jiný typ přípravy. No jasně. A právě tato společenská poptávka zvenčí je tím vůbec jediným tlakem, kterému se ty školy a ti zřizovatelé z obcí nakonec zkrátka budou muset podvolit a přizpůsobit. A tím se dostáváme přímo k jádru věci a k obrovské příležitosti pro každého, kdo se o vzdělávání u nás zajímá. Podíváme-li se na celý ten dnešní balík inovací, od těch kompasů přes well-being dětí a učitelů, až po snahu nějak překonat ty byrokratické mantinely, skládá se z toho vlastně docela jasný obrázek toho, co by měl takový informovaný člověk od systému vlastně požadovat. A není to apel na to, abychom šli s vidlemi a rozbili školy, nebo útočili na organizace typu CERMAT. Je to primárně apel na změnu úhlu pohledu nás všech. Přesně tak. Pokud lze z těch únorových debat vytáhnout určité praktické principy, které si můžeme odnést, ten první by určitě směřoval k metodám výuky. Jak to myslíte? Přestat vyžadovat k školách, aby z dětí dělali jen chodící encyklopedie plné dat. Spíš se začít doptávat na to, jestli se tam učí logicky myslet, tvořit si vlastní postupy a pracovat s novými technologiemi. Zajímat se aktivně, jak se ta škola staví k rozvoji těch opravdových kompetencí a nejen k bezhlavé výuce nominálních faktů bez jakéhokoliv kontextu. A hned v závěsu zatím je otázka té zmíněné atmosféry. Že bychom měli odbourat tu fascinaci těmi nablýskanými laboratořemi na dnech otevřených dveří a spíše se dívat víc pod povrch věcí. Skutečně kvalitní vzdělávací instituce se přece pozná podle toho, jestli dokáže chránit to docela křehké duševní zdraví studentů před tím devastačním vlivem digitálního světa. No,
A jestli vůbec pečuje i o své pedagogy tak, aby úplně nevyhořeli, že ano? A to vyžaduje pochopitelně i obrovskou dávku empatia z naší strany, ze strany té veřejnosti směrem k těm učitelům a ředitelům. K těm, kteří se navzdory těm 13 formulářům stále snaží udržet nějaké inovace při životě. Co byste tedy doporučila jako další krok? To nejdůležitější doporučení, které v podkladech hodně rezonuje, je nečekat pasivně. Aktivně sledovat výstupy zmíněných organizací, sdílet ty vizualizace o datech v českém školství a prostě vytvářet onen společenský tlak, po kterém ten systém vlastně zevnitř tolik volá. Informovaný člověk, který se prostě nenechá odbít zástupními problémy, tvoří pro školy tu naprosto nejdůležitější zpětnou vazbu. Skvělé. Ale než náš dnešní ponor do kuloáru vzdělávacích inovací úplně uzavřeme, nabízí se ještě jeden takový poslední pohled. Taková tečka za tím vším, která z toho všeho docela přirozeně krystalizuje a stojí za zamyšlení. A týká se právě toho zmíněného spojení umělé inteligence a duševního zdraví. To je výborná poznámka. Ono se totiž v těch diskuzích o AI často řeší jen to, co všechno už umí napsat za text nebo spočítat. Pokud se ale podíváme na ten obrovský tlak na výkon u dětí, napadá mě jedna dost provokativní otázka do budoucna. Jsem s ní. Jestliže se systémy té umělé inteligence brzy naučí naprosto perfektně, okamžitě a navíc bez chyb zvládat úplně všechny ty takzvané explicitní vědomosti, vypracovávat složité testy a analyzovat data, neměl by se vlastně ten hlavní požadavek společnosti na ty školy zcela transformovat? Zajímavá úvaha. Takže co by se mělo změnit? Nezanikne prostě brzy smysl té klasické otázky, jaké mělo dítě dneska známky, a nenahradí mnohem důležitější dotaz, jak konkrétně ta vaše škola učí moje dítě nevyhořet, udržet si nějaký kritický odstup od těch všudy přítomných algoritmů a zůstat vůbec odolnou lidskou bytostí v tom neustále se zrychlujícím digitálním světě. Páni, to je obrovská otázka. Možná, že ta pověstná buzola pro přežití v těch budoucích dekádách už vůbec nebude jen o tom umění hledat na internetu informace. Možná to bude primárně o schopnosti chránit si svou vlastní pozornost a lidskost. A téma inovací ve školství se tak dotýká úplně každého z nás, protože formuje svět, ve kterém tady budeme za 20 let všichni společně žít. Zajímejte se proto o dlouhodobé vize, ptejte se ve školách na ty nepříjemné otázky a nepřestávejte tvořit tlak tam, kde je ho teď nejvíc potřeba. Moc díky za čas věnovaný dnešním materiálům a brzy opět naslyšenou. Naslyšenou.